Vítejte zpátky v Ataše Case Dolech. I přesto, co jsem se na to už chtěl vybodnout. Zkombinuj blinky. Teďka, ty jsi těžce raněnej. Ryba tě hodí na žlutou, blinky tě hodí na zelenou. Tím je vyřešený léčení. Teďka, všechny zbraně musí být nabitý. Nemáme magnum, což znamená, že... Modrá, protože samopal. Aha, jednoduchý. Zelená, protože brokovnice. Červená, protože pistole. Jsem to chtěl zase různě kombinovat mezi těma barvama. Než jsem si uvědomil, že máme jenom ty základní zbraně, no. Takhle jednoduchý by mohly být všechny levely, no. Vůbec bych si nestěžoval. Hotovo? 31 za náma. Ježiš. No dobře, tohle je magnum, že jo? To znamená... Červená, zelená, protože pistoli ani nemáme v tomhle levelu. Fajn. Zelená, protože brokovnice. Modrá, protože samopal. To je dobrý, že do toho samopalu to kraftí jenom po 10, že vždycky člověku nezbyde nepoužitá kupička nábojů. Teďka, ty jsi těžce raněný. Aby jsme maximalizovali místo, tak nejdřív se navajíčkuj. A teďka se nablinkuj a to nám nechá jedno vajíčko. Je zajímavý, že člověk musí úmyslně v téhle hře plejtvat léčidla. Protože cílem není se vyléčit co nejefektivněji, co zachovat zásoby. Cílem je těch zásob mít co nejmíň, aby se dostali nějak do toho inventáře. To je strašně zajímavý, to se mně šíleně líbí. Tohle vypadá semireálně. OK. A ty přijdeš do brokovnice, ty přijdeš sem. Pohodička. To je strašně zajímavý, protože to tak trošku staví na hlavu celý koncept těch her. Definitivně červená, to je pistole. Definitivně červená, protože to je magnum. A definitivně modrá, protože to je samopal. Teďka, máme navíc kupičku do magnumu. Ještě jednou teda modrá, protože samopal. A to je veškerá munice, takže tam už se nedá svítět. Zkombinujeme vás. Sníž jedno vajíčko, aby jsme se dostali na žlutou. A ze žlutý tě překopneme na zelenou pomocí bylinky. Furt ale těch léčidel a těch věcí dost zbývá, nejsem si jistý, jestli tam naposujeme. OK, tvůj ataše case je velká pyramida v Gíze. Trošku jako Leones sklidní hormon, dobře? Jo no, tohle je docela protivnej inventář, co se týče takových komplikovanějších tvarovitých zbraní. Jako je náš malý samopálek. Glock tam úplně nenapasuješ. Jako napasuješ ho takhle no, ale musíme ho zavajíčkovat. Problém. Problém. Velký problém. OK, za prvý, já si udělám screenshot. Protože já to sice restartuju, ale je mi jasný, že to zase vyřeším a nebudu si pamatovat rozložení tohle levelu. Restart, dobře. Co jsem správně nevyužil? Zbyly nám všechny tři vajíčka. Zbyla nám munice. Zelená a modrá musí být zkombinovaná. Protože ten magnum prostě nabít musíme. Aha, to byla munice do pušky. Červená a zelená je magnum. Červená a zelená prostě musí být. Protože ten magnum musíme nabít, bez toho nemůžeme dohrát level. Modrá, jednou zkombinovaná být musí, protože opět, bez toho nemůžeme dohrát level. A to samý platí o červený. A červený. Může být zkombinovaná s ostatníma bylinkama. Nelze jí konzumovat jen tak. A hádám, to samý platí o žlutý. OK. Dobře. Počkej. Já vím jak na to. Místo toho, aby se ze začátku dostal na žlutou pomocí vajíčka, tak ty se na ní dostaneš pomocí bylinky. Protože my jsme to dělali tak, že jsme snědli vajíčko a tím jsme uvolnili jenom jeden slot.
Když to když sníme bylinku, tak uvolníme dva sloty a to nám dá tak akorát. OK. Myslím, že teďka už by to mělo být v pohodě. Že řešením je nemít bylinku navíc, ale mít 4 vajíčka. Takže počkej. Teďka. Takhle. A potřebujeme munici do samopalu, protože ta se tam vejde. A teďka. Ty přijdeš sem. Raz, dva, tři, čtyři. OK. Tenhle level se mnou trošičku zamával, ne? Že ne? Fajn. Takže potřebujeme nabít brokovnici, přesto vlak nejede. Potřebujeme nabít magnum, přesto vlak nejede. Potřebujeme nabít pistoli, přesto vlak nejede. Vlaky moc nejezdí, no. Je to samá výluka. Na žlutou se dostaneš pomocí bylinky a dojíš se pomocí kombinované bylinky. Tak jo. A teď to tam nějak napasovat. Pěkný člověče, nezlob se, herní deska. No ne, docela by mě zajímalo, kde jako bereš ty svoje ataše, Casey. Sem bysme mohli napasovat Deagle, ne? Jen tak. Sem bysme mohli napasovat tebe. Jenže, když tě dáme obráceně, tak se nám tam vyjde i munice do brokovnice. A je to. Paráda. Fajn. Definitivně musíme nabít pistoli. Definitivně musíme nabít magnumy. A definitivně musíme nabít pušku. Tak, to by byly vyřešený zbraně. Teď pojďme vyřešit zdraví. Chceme zkombinovat tebe a tebe. Chceme se navajíčkovat, protože stejně nám zbyde jedna tady ta lahvička, protože ji nemáme jak využít. Takže aspoň se zbavíme toho vajíčka. Dobře. Vy byste mohli jít klidně takhle, jo? A zjistíme, kde to tvoří problémy, protože takhle, Glock může jít sem, ale nechává nám to tady prázdný slot. Vadilo by to? Ono by to ani nevadilo, OK? Tak dokonce jsem nemusel ani to vajíčko jíst. To tam bylo jenom prostě jako pojistka, když si to člověk chce udělat jednodušší. Tak jo, nabijeme brokovnici, nabijeme magnumy. To je dobrý, že když člověk má magnumy, tak stačí vykraftit jednu krabičku a nabije s tím oba. A pak mu nic nezbyde. Potřebujeme nabít pistoli. A potřebujeme nabít pušku. Musíš sníst jedovatou rybu. To ti ubere zdraví. Potom definitivně musíš sníst velkou rybu, protože jako přijít o 5 slotů je mnohem lepší, než přijít o 1 slot tím, že sníš vajíčko. Tak, zajímavý výřezy. Koukám, hraješ nějaký Space Invaders na starý Nokia. Vypadá jako ta lodička. Jak to tam napasujeme? Vertikálně puška ji nemůže opět, přesto vlak prostě nejede, dobře, chápu. No tak, prosím, spolupracuj. Prosím, já tě potřebuji nějak na chvilku odložit. Brokovnice sem se nevejde. Vejde se ale vertikálně. A puška by se vešla horizontálně vedle ní, paráda. A tím bychom měli zaplněný spodní řádek. Jenže, jak tam napasujeme ten zbytek? Takhle ne. Takhle taky ne. OK. Takhle se tam něco vejde, ale očividně máme problém s Glockem. Takhle máme problém s Desert Eaglem, no. Brokovnice prostě horizontálně nepůjde, co? Ne, tady prostě vyloženě není dost místa. Protože puška musí být horizontálně, protože vertikálně na ní místo není vůbec. Co když ji dáme takhle? Co když ji trošku přeorientujeme? A co když využijeme to místo dole? Který tam je zaplněný těma granátama. Jo, že bychom udělali něco takovýhleho a třeba něco, řekněme, takovýhleho. Sem by se vešlo tohle a vajíčko. No, já jsem úplně zapomněl na tu brokovnici. Já už jsem se radoval, jak mám ten level vyhraný. A úplně jsem zapomněl, že tady je ta mega obrovská brokovnice. Tak počkat. Tak jako ne, no. No tak. Jako,
to řešením není, no. Když ta puška bude posunutá o jedno doleva, je to horší nebo lepší pro nás? OK. Deagle může být takhle. Glock může být takhle. Tím máme zaplněnej tenhle slotík a tenhle slotík. Jenže nikam se potom nevejde Magnum. Když tam dáme Magnum, tak se nikam nevejde Deagle. Co když Deagle dáme dolů? A zkusíme Magnum tak nějak, tam nějak napasovat s tím Glockem. Jako ne no, kdyby byl Magnum otočený doleva, tak máme vyhráno. Jenže on jako není. Ha, co když pušku zahákneme? Deagle Magnum, OK, tohle se mi líbí. Jenže problém je brokovnice. Jako problém je brokovnice, protože ta se tam prostě nevejde no. Takže počkat. Vyběžte pryč. Jo no, koukám, tohle bude jeden z těch levelů, kde budu skysnutý 2 hodiny. Co když pušku dáme takhle kravsky? Brokovnice se tam furt vejde. Sem by se vyšel Deagle. Jenže nikam se nám nevejde Glock. Zajímavý. Co když pušku dáme takhle v obráceně? Sem se vejde Deagle, sem se vejde Magnum, sem se vejde Glock. Hej, hej. Sem se vejde jeden granát, druhý granát. Myslím, že to máme. Hele, sem se vejdou granáty. Sem se vejde munice. Sem se vejde jeden granát a sem se vejdou vajíčka. Cool, cool level. To mě bavil. Zajímavý, hrozně zajímavý tvar pro ten Natasha case. No. Ale někdo v Natasha case udělá svastiku, no. Co znamená Magnum? Je nabitej. Samopal, je nabitej. Pistole, je nabitá. Teďka pojďme vyřešit zdraví. Jedno vajíčko, spray. Jedno vajíčko, spray. Jako opět, jo, je cool, jak to úplně jde proti tomu gameplay, o který se člověk snaží v těch reálných hrách. V tom reálném Resident Evilu. Protože jako úmyslně otrávit se a potom vyplejit 2 spray není něco, co byste v roli Leona Kennedyho chtěli províst. Šel by ten Magnum někam pěkně zaháknout? Šel by zaháknout sem. Jenže potom nám to nechává docela problémy, co se granátů týče. Co kdyby jsme ty špičky prostě zaplnili těma granátama? A zkusili potom nějak pracovat v tomhle malém prostůrku tady. Jako tohle je docela kravský, to tam nenechává vůbec prostor pro Magnum. Takhle tady je prostor pro Magnum. Ale jako Glock má docela smůlu. Fajn, zkusme to jinak. Naopak zkusme ty špičky úplně vyprázdnit, dobře? Kéž by tam šla tak hezky zaháknout. To je kravský, jo? Protože jako těma zbraněma ty rohy nevyplníme. Takže proto budou muset být vyplněny těma granátama a podobně. Zároveň je důležitý, že tady nahoru máme jenom 2 políčka, když to dostaneme, to jsou 3 políčka. To znamená, když tam zahákneme Magnum, tak to zaplníme úplně. Když to Glocka už tam nezahákneme, protože ten je kraťoučký. Jako nějaký řešení to je, no, úplně ideálně nepůsobí. Dobře, ale jako místo pro Glock úplně nezbývá. Jako ten samopal zabírá hodně místa, no. Co když přece jenom zkusíme něco takového? Tak opět Glock má obrovskou smůlu. Ten by šel napasovat hezky takhle, revolver by šel napasovat takhle. Jenže máme potom problém, jo, v tady té oblasti. Dobře, hej. Skoro. Tyjo, když já nevím, jak jinak vás tam napasovat by prevíti. To je to. To když to trošku povotočíme, bude nám to k něčemu?
Jako nebude, protože potom ten Glock se tam nevejde vůbec, no. Jako toho tam teďka nedám, no. To mám obrovskou smůlu. Dva, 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 dva. Dva, dva, dva a smůla. Jo, no takhle to nepůjde. Co když zkusíme ty zbraně nacpat nějak takhle? Skutečně do těch jako děr tam. OK? Aby ty hlavně mířily tam, kam mají mířit. Dva, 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 čověče. Jo, no. Jako ten Ataše case, když se zbavíte těch obdélníkových a čtvrcovitých tvarů, jo, tak značně to tu hru komplikuje, ne? Že ne teda? Teoreticky. Teoreticky, kdybychom udělali něco takového, tak už teďka jsem nahranej. Protože... Nebo ne? Jsem nahranej, protože zase máme velký problém s granátem. Co když tam dáme revolver? Zase jsem nahranej, protože zase tam prostě nenacpeme jeden ten dvojkový předmět. OK, já vím, že všichni křičíte na svý monitory, že už máte ty řešení, já jsem ale asi prostě natvrdlej. Tenhle revolver sem takhle nahoru zapadne dobře, to se mně líbí. Co kdybychom ho zkusili dát dolů, změní to něco? Takhle to být nemůže, protože není místo pro Glocka. Takhle zůstane místo pro Glocka. Ale zase máme tady ty rozdělený ty. Rozdělený sloty. A to nám je k ničemu. My bychom potřebovali prostě mít takhle ty dvě věci u sebe, jo. Třeba takhle. Ježiši Kriste. Co jsem komu udělal? Tak doufám, že tohle bude ten případ, kde ten předchozí level byl peklo a tohle bude značně jednodušší, no. OK. To znamená, potřebujeme nabít magnum. Potřebujeme nabít pistoli. Potřebujeme nabít brokovnici. Potřebujeme nabít samopal. Dobře. Tak jo. A teďka začíná peklo, vážení. Potřebujeme nabít pušku. A teďka začíná peklo, dobře. Ty, můžeš být jak horizontálně, tak vertikálně. To samý se nedá říct o pušce, protože ta se vertikálně nevejde. To znamená, jediný sloty, ve kterých může být puška, je buď to takhle, nebo kdekoliv po téhle lajně, anebo takhle a kdekoliv po téhle lajně. A to je jedno, protože ten Ataše case je symetrický. A tím pádem jediný další místo, kde může být brokovnice, je tady. Je tady. Mezi to by se dala napasovat nějaká munice. Místo pro uzinku máme, místo pro magnum nemáme. Dobře. Co, kdybych tu pušku posunul? Pomůže mě to k něčemu? Nedá mě to žádný místo pro další pistole. Ani místo pro Glocka. Okay, chtěl bych tlačítko, který neresetuje celý level, ale který nějak zorganizuje tady ten Ataše case napravo. Protože ono je dost jako problém už zorganizovat ten nalevo, jo. A to, že ještě se starat o ty napravo právě. Jako ta brokovnice nemůže být vertikálně, protože totálně potom blokuje... prosím. Protože totálně potom blokuje to místo pro tu pušku. Když tu pušku dáme takhle... Zajímavý, tak oni můžou spůnovat, oni se můžou takhle tady tulit. Dobře, to by nám zaplnilo ten horní roh, hezký. A teďka. Tady by to muselo vypadat nějak takhle, protože nic jiného se tam nevejde. Co dole? Řekněme, že by to vypadalo takhle.
Hej, hej! OK, a dokonce s jedním zbývajícím slotem? Let's go. Ježiši Krista. Kristova noho. Máme otrávený jídlo, to znamená, otrav se, úmyslně se otrav a potom se vyblinkuj na maximum. Potom se úmyslně otrav a potom se úmyslně vyblinkuj na maximum. Zkombinuj tyhle dvě zbývající a ty nám zůstanou. Potom musíš nabít samopal. Musíš nabít... To je munice do pušky, my nemáme pušku. OK, tak nic. Tak bych si prosil jeden restartnout. Tak jo, znova. Musíš se úmyslně otrávit. Dobře, chlape. Prostě přes to vlak nejede. Musíš se znova úmyslně otrávit. A sníst léčítka. Musíš udělat munici do samopalu. Musíš udělat munici do brokovnice. Musíš udělat munici do magnumu, a to je pistole a brokovnice, červená a zelená. A tím nabiješ jeden magnum. Já jsem to udělal ve špatném pořadí, můžu? Nemůžu sebe tu munici dostat. OK, nejdřív musíme nabít ten revolver, protože do něj se vejde míň. A tím pádem nám zbydou dva náboje, který dáme do dýglu. Když dáme do dýglu, tak ten sežere všech těch 10 a nezbyde nic, co dát do revolveru. Jo, koukejte na to. A teď jsou nabitý obě zbraně, když to předtím byl nabitý jenom ten Desert Eagle, no. Tak, brokovnice. Druhá brokovnice, opět ve správném pořadí, nejdřív tady ta musí být nabitá a potom tahle. A teďka samopal. Chlape, po třetí se musíš úmyslně otrávit. Mě to strašně mrzí, je to jaký to je. A otrav se ještě jednou. Tak, a zase to skonzumuj. Tak. A tohle je inventář, který bychom měli rovnat. V tady té přistávací zóně pro helikoptéry. Raketomet nemůže být vertikálně, ale může být v různých rozpoloženích horizontálně. Brokovnice můžou být vertikálně. Otázka je, jestli je chceme vertikálně, nebo jestli obě chceme vertikálně. OK, něco se tady rýsuje, no, jenom nevím, kam nacpeme ten samopálek, ale něco se tady rýsuje, víte jak. Ha. Trošku bych si přál zase tady místa. Ve svým rovnátku. Co kdybychom tu hledali? Horizontálně. No, ty do sebe hezky zapadnou. Ha. S tím raketometem. Kdyby ta šla vertikálně, tak tenhle slot zaplníme. Jenže už zaplníme tohle. Ale opět jo, už tady jsou problémy ohledně toho, kde rovnat samopálek. Takže tohle se jako řešení očividně není. Strašně mě to mrzí, ale jako očividně to takhle nepůjde. Obě brokovnice můžou být buď to vertikálně nebo horizontálně. Raketomet může být jenom horizontálně. Co kdyby byl takhle uprostřed? Protože potom by tam šel takhle zapadnout ten magnum. A to by nám nechalo dvojslot nahoře. Samopálek by mohl být tady. Tady to totálně vypadá jako místo pro Glocka, no, ale my ho nemáme. Jenže, hele, brokovnice by se jedna vyšla sem. Druhá by se vyšla sem. Dobře. Jako jen tak čeče, ale. Tak teď nevím, jestli jsem idiot, nebo jestli jsem na něco kápnul, ale jenom to nemám úplně dořešený. Jedna z těch variant je značně pravděpodobnější. A jaká? To by mě zajímalo. Dobře. Takhle by se to nějak dalo zarovnat. Protože jsem by šel dát samopálek. Jsem by šel dát deagle. Jenže, problém je... Nebo, hele, ona se ani není problém. Já jsem chtěl říct, že problém je, že se tam nevejde ta brokovnice, ona se tam vejde skvěle. O ne. Sakra. Sakra. Dobře, Ale mám pocit, že jsem tomu na stopě. Ty gauner jeden.
Jako ty můžeš jít sem. Jenže Magnum tam úplně nenapasujeme. Takže to asi úplně nechceme. Sem už se potom nevejde ta brokovnice, když dole bude ta lahvička. Takže pokud to tady zavajíčkujeme, tak potřebujeme tenhle slot a tenhle slot, jenže... Máme problémy zase, jo, máme značný problémy potom tady. Nevím, jestli to k něčemu vede, nebo jestli hledám řešení, který není možný. Ale přijde mi, že jsem strašně blízko. Tyhle ty okraje se mě dost líbějí, takhle. Tohle rozpoložení. Ten raketomet musí být nahoře, protože tady tu lineu nezaplníme. I kdybychom všechny tady ty krátké věci dali takhle vedle sebe, tak tam zbydou prázdní sloty. Takže to ne. Hej! Já jsem věděl, že to okolí vypadalo dobře, já jsem věděl, že se mě líbí, jak vypadá. OK, člověče. Ježíši Krista. Takhle nevypadal ani můj Ataše, jaký je na konci Resident Evil 4. Jseš normální. Podívej, otrav se. Vyleď se. Otrav se. Vyleď se. Musíme nabít brokovnici, máš jenom jednu, takže to půjde sem. Musíš nabít pistoli, máš jenom jednu. Takže to půjde sem. To samý platí o samopalu. To půjde sem. A to samý platí o magnumu. To půjde sem. Potom puška, to je zelená a modrá, že jo? A nechá ti to jednu modrou, kterou budeme muset někam napasovat. No dobře. Hej, tady to hnedka do sebe hezky zapadá. Pojďme nejdřív zkusit vyřešit ty velký zbraně. Třeba takhle. Bránilo by něco tomu, aby jsme to udělali takhle? Ha. Musíme tam napasovat tyhle věci. Protože samopálek se vejde sem. Jenže tam nic na ní nezahákneme, protože ty pistole mají vždycky hlavej na levý straně, když mířej dolů. Jako sem můžeme zaháknout Deagle. Jako to klidně můžeme. Ale jestli nám to k něčemu je, to nevím. Nelíbí se mě tady ten výřez nahoře a nelíbí se mě ten výřez tady, no. Ta puška je poněkud otravná. Co kdybychom ty výřezy proto takhle redukovali a udělali si je takhle dole, ať mezi ně můžeme něco ofláknout. Třeba raketomet. Tak, to by nám dalo trojkový výřez tady a máme hranatý výřez tady nalevo. Ten by se určitě dal zaplnit, tam by se dal fláknout Glock, jo. Jenže zase máme problém s tím, kam napasovat samopálek. Ten jako se tady nevejde nikde, no, ten potřebuje aspoň tři políčka do jedné strany, protože jedna, dva, tři, on je docela vysoký. Tohle se mně nelíbí, ale teoreticky to je řešení. Jenom jako slot pro Glocka už nezbyde potom vůbec. Ha. Ten Deagle na chvilku půjde stranou. OK, zajímavý, hodně zajímavý. Jenom nám to nenechává úplně prostor pro Glocka. Zajímavý. Tady to se mně docela líbí, když je ta odstřelovačka takhle. Co kdyby? No tak, spolupracuj, prosím. Už takhle to mám dost těžký. Já tě potřebuji odložit společně s tou brokovnicí. Chlape. Tak pojď, prosím tě. Co kdybychom jí dali takhle? Tak tady jako samopálek nezahákneme. Potenciální řešení. Jako takhle nějak jsme začínali, pokud se nepletu, takže jako to, že se vracíme na začátek toho puclu, to je jako je špatný. Zajímavý, dobře. Jenže jsme bez prostoru pro pistoli. Takhle jsme bez prostoru pro Magnum. Takhle jsme bez prostoru pro Glocka.
tenhle samopálek je problém. Tento značně komplikuje. Takhle jsme s prostorem pro pistoli. Hop. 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 Oh, prosím. OK. To znamená, že potřebujeme tam líp napasovat ten samopál, protože on má prostě samopál a ta odstřelovačka mají strašně debilní tvary. Co kdybychom ho napasovali takhle, aby byl hezky takhle zarovnaný v rohu? Můžeme něco napasovat pěkně kolem toho. Tu odstřelovačku moc ne. Když ta odstřelovačka, ona má ten výřez tady dole. Jo, to mě dává nějaký jakýhle myšlenky. Jenom nevím, jak se s tím poradit pak, co se týče těch ostatních věcí. Kdybychom to teoreticky udělali teda takhle, jo. Prostě odstřelovačku nedávejme ani na horní roh, ani na spodní roh. Dejme ji prostě takhle společně doprostřed s tím raketometem. Za ní můžeme zaháknout brokovnici. A jsme bez místa pro samopal? Jako jen tak tak, ale tady to je problém. Tenhle slot volný a tenhle slot je volný, to je problém, protože to nějak nezaplníme. To jako není fyzicky možný zaplnit s jedním vajíčkem. Co když... Aha, prosím, prosím. Co když vás dva gaunery dáme takhle úplně na kraj? Zajímavý. Teoreticky, dobře. Dobře. Nejsme bez místa pro brokovnice, ale jsme bez místa pro pistole. Pro druhou pistole, pro magnum. Tam se nevejde, protože ta puška má moc velký hledí. Můj mozek. Můj nebohý mozek. Tady to totálně vypadá, že jo, taky to tam vidíte, že jo? Zkusme to dát vzhůru nohama, prosím, zapadni tam. Dejme to vzhůru nohama, dobře. Prosím, nekomplikuj mě život. Brokovnice zatracená. No. Zkuste jít do tohohle rohu, jestli to něco změní. Jako nezmění, je to úplně stejný. Ale pistole míří doleva, to znamená, tam by mohl jít magnum. Jo, proto docela hraje velkou roli, v jaký orientaci tyhle věci jsou položeny. Furt máme místa dost, ale to se začne krátit hned, jak jsem lupil na tu brokovnici. Hej. OK. Docela nářez. Cool. Cool hra. Extrémně cool hra. Tohle miluju. Vůbec by mě nevadilo, kdyby ten koncept byl ještě rozvinutý nějak dál. Že třeba podle toho, jak dobře to srovnáte, tak já nevím, máte nějaký peníze, za který si můžete ten attaché case rozšiřovat a máte to jednodušší nebo tak něco. Je to cool. Cool hříčka. Říkám, jestli si ji chcete zahrát, vy jste jako teďka, pokud jste tohle sledovali, tak jste viděli řešení u mě, no, ale pokud si ji chcete zahrát, stojí, já nevím, asi 3-4 dolary na Steamu, no. Strašně cool, tohle se mě líbí, myslím, že to je vyrobený jedním chlapíkem. Jo, a asi ty má z nějakých balíčků, no. Strašně pěkná hříčka. Říkám, miluju rovnání inventářů, takže tohle bylo něco pro mě. Bando, děkuji za pozornost, mějte se.